Dnešní době fake kde co? Jdeš do nějaký obchodu, chcete nějaký boty a z ničeho nic zjistíte potom doma, že jsou úplně totálně fake. A proto jsem tady dneska já, abych zjišťoval, co je fake a co není. Čus, jsem Spíka a dneska je už video, lidi, vítejte u hry, která se jmenuje Fake Buster. A tato hra je o tom, že budeme dneska hledat úplně totálně ty největší fakey v nějakých různých věcech a podobně. No a teďko tady například přímo přede mnou máme takovouhle krásnou botu, kterou evidentně asi budeme muset nějak zkontrolovat, jestli je fake. Ale když se do toho vrhneme, tak samozřejmě pokud se vám bude video líbit a budete chtít další pokračování nebo něco podobného, tak hoďte samozřejmě like, hoďte mi samozřejmě i follow na Instagram, budu se strašně moc rád. A jdeme se do toho instantně vrhnout, pojďme se na to mrknout, tady máme krásnou takovouhle botku a my musíme zjistit, jestli je fake nebo ne. Takže máme takovýhle UV světlo, pomocí kterého evidentně asi zjistíme, jestli je fake nebo ne. Jo, vidíte sami, že tam byl prostě znamínko, že to je fake. Takže je to fake, kámo. Týpek evidentně moc asi rád není. Mají v poslední době jsem si celkem všimnul toho, že vlastně jako u těch her nově vůbec nejsou žádná hudba, žádný zvuky, nic, což mi přijde, že je takový docela dost na prd. Sám se tomu docela divím, ale jako nic s tím asi jako neudělám. Ale nicméně teďko tady asi nejspíš budeme zjišťovat, jestli tahle ta bankovka je fejková nebo ne. Takže pojďme to teda zjistit. Musíme to teda zjistit takhle na tom světle. A já mám takový blbej dojem, že ta bankovka asi fake opravdu bude. Protože přece jenom všechny možné bankovky většinou mají v sobě nějaký ten vodotisk nebo nějaký takovýhle věci. Ale pozor, tady je zrovna napsáno, že this note is real. Jakože tahle ta bankovka je pravá. Tak teďko fakt reálně nevím. Tak já dám, že real, jo. Schválně. Jo, a tady máme taky bankovku. A tady je taky napsáno, že this note is real. Tak jako já budu jako doufat, že to bude v pohodě. Asi evidentně to v pohodě i bylo. A pozor, tady máme teda, koukám, nějakej, já nevím, nějaký top secret. Můžu to otevřít. Počkej, je takhle, to mám otevírat, jasně, otevři to pomalu a jistě. Schválně něco v tom asi něco bude. Haha, co to je, jo, ok. Nějaký takovejhle štít, který asi musíme, vážně ho musím takhle obronzovat a co to tam sakra na tom je, kámo? To si děláš ze mě legraci, ne? Proč tam jsou tyhle ty věci, takže to je jasný, že to je fake, kámo. To je jasný. Ale pozor, máme tady takovouhle krásnou nějakou kytaru, kde máme nějaký krásný podpis nějakého prostě zpěváka, jo, těžko říct, nebo zpěváka asi ne, kytaristy, že jo, logicky. Nicméně ale tady podpis tím stylem, že to je jako nejlepší kytarista, jo, což je docela takový zajímavý a... Kámo, je to fake. Bohužel, kámo, je to fake. Co tady pod tím a tím? No jasně. No jasně, je to fake, kámo, hej. Když má ten člověk, musí být tak úplně naštvaný. Já bych se třeba vůbec nedivil. Mě by to strašně naštvalo, kdybych si koupil nějakou věc. A prostě ve finále by to bylo fake, anebo jako prostě ještě horší, jo. No rozumíme si. Ok, tady máme, koukám teda nějaký krabice, kde mám takovýhle skener a máme naskenovat tady ty čárový kódy. A když je naskenujem, tak zjistíme, jestli to je teda fake nebo real. Ok, všechno je to evidentně v pohodě, takže tohoto je pravda. Pak tady máme takovýhle krásný baťok a zjistíme, co to teda je. Ne, kámo, je to fake, sorry. A pak tady máme ještě tyhle nějaký teda sluchátka a ty jsou, jo, real. Dobrý, takže jenom krom toho baťohu bylo to všechno v pohodě. Vážně tenhle ten týpek teďko bude zjišťovat, jestli nějaký tyhle ty coiny, tyhle ty mince jsou real nebo fake. Jako vážně? Jako jestli to náhodou není náhodou čokoládička, jo? Tak to bude hodně zajímavý, protože já se bojím toho, že ten týpek to normálně do toho kousne a vylomí si zuby, kámo, o co, že si je vylomí. Takhle, pojďme na to, jo, schválně. Co to je? OK, je to v pohodě, je to real, OK. Co tady máme dál? To byla čokoláda. Jo, to je čokoláda, kámo, takže fake. Hned bych si dal čokoládu, mám jít hroznou chuť najednou, ty kráso. A jo, mince je real, nice. Tak jo, to je dobrý, takováhle zkouška, jako že máte to vyzkoušet, jestli to je real nebo fake. A pozor, teďko tady budeme zjišťovat, jestli jsou Pokémoní kartičky real nebo ne. Kámo, velmi dobré, ale tohoto vypadá velmi dobře, a jak tam je napsáno, že to je fake, šla, to se mi hrozně vždycky hrozně líbilo na těch Pokémoních kartičkách, jak to takhle prostě je holografický, to je prostě super, ok, takže tohleta je fake, dobře, co tady tahleta, ano, real, ok, tato je dobrá, co tady další holografická, ne, to jsou všechny, jo, já myslím, že jich bude víc, ok, máme tady nějaký takovejhle teda náhrdelník, OG, tak pojďme teda tady do té fulzovkách kyseliny a nemělo by se s tím teda prej nic stát. Jo, pokud to dáme do kyseliny. No vypadá, že to je v pohodě, kámo, jo? Nic se s tím nestalo, když jsme to dali do kyseliny, že mám vážně jedku náhradených transformerů, kámo. To bude fake. No jo, no jo, čima to je dobrý fake, kámo, to je fake. A ještě něco? Ne, to je všechno. Ale teďko zjišťujeme, jestli máme správnou katanu, jestli ta katana je real nebo ne, takže schválně. Usekni. No tak to je pěkně ostrá. Ta je pěkně ostrá, takže ta bude na 100% real. A máme tady ještě nějakou jinou? Ježiš, má gumítka. OK, tak přesekni.
Aha, no. Tak to je jasný fake, kámo. To je jasný fake prostě, jako to je fakt hnus. Týpek přinesl PS5 a říká, kámo, je to real nebo fake? A my to musíme zjistit. Takže, co v tom máme? Vážně? Vážně v tom máme křečka na kolečku? Kámo, tohle to prostě není real. Tohle není real. Máš tam křečka, takže kámo, je to fake. Nedám ti za to žádný prachy. Týpek přišel, máte nějaký platební karty a jako jedna z nich asi nejspíš bude jako fejková. Takže pojďme to vyzkoušet. Pojďme platit, ano. OK, card approved, takže real, dobře. Co tahle ta karta? Try slide, OK, tak pojďme to vyzkoušet takhle jako takhle slide note. Počkej, slidni. Počkej, můžu to slide note konečně tak takhle? Card reject, aha, fejková karta. A co tady tahleta? Jasně, a je to fake, kámo. Jak je naštvaný, ne? Jak je naštvaný, úplně zuří. OK? Takže máme tady teda další boty. Zase znova, tady máme boty, ale tentokrát teda asi nejspíš budeme zjišťovat jako i nějaký jiný věci, jo? Protože si všimněte toho, že jakoby zjistili jsme nějakou věc tady takhle nahoře, ale vlastně musíme zjistit i něco jiného. Haha, to něco je? Jaký podpis? Počkej, jo, to je to real, jo? OK, tak to je nice. Ještě si mám vybrat nějaký dárky? OK, tak klikneme na dárek. Máme tady teda takovýhle hodinky, které jsou prej real. OK, jsou tady, OK, tady nahoře a tady. A jo, mám ty hodinky, paráda. Jsou real, kámo, easy. Vážně teďko zjišťu, jestli ten člověk, který teďko tady napsaný na tom guest listu, tak jestli je real nebo ne. Jakože někdo přišel prostě s nějakou kartičkou a jakože prej to má být ona, jo. Ale přijde mi, že tahle ta je teda na tom guest listu a je to ona, jo. Takže dáme real, ano, to je v pohodě. Kdo je tady teda dál? Na guest listu ještě je tenhle ten týpek a ten vypadá, že je asi taky real. Takže jo, necháme ho. Ale co tenhle ten týpek? Kámo? Prej, Frankie Gillis, not fake, no kámo, ty nikam nepůjdeš, ti říkám, ty nikam, prostě ne. Ježišmá, co tady máme, nějaký boty, který máme dát právě tady do tohohle, no, zničovače, jak to mám pochopit, nebo jak to mám spíš popsat. Prostě máme takovouhle drtičku, který máme teda zničit všechny fakey, jo, takže snad se mi teda podaří tam všechny narvat, už jenom tři boty, jasně, už jenom jednu, tak a je to tam. Máme kompletně všechny boty, všechny fakey, když tam teda furt neustále projížděli další, ale to mě nezajímá, že jo. Máme tady dalšího týpka, tentokrát týpek, který má evidentně jakoby asi Bitcoin nebo nějaký jiný coin, ano, tady máme číslo 1, 2, 3, tohleto, jasně, a 4, 5, 6, OK, pojďme to tam dát, wallet empty, takže kámo, fake kámo, jsi v hajzlu. Nic nebude. Když má se to tady nějaká prostě buněčná struktura? WTF? Jestli, dal jsem tam teda tu červenou. Dáme sem taky červenou. A originál má být 00 a C. No tak to je fake, no. Jasně, takže takhle to být nemá. WTF? Když má, tady máme, koukám, že fakeový obraz, nebo spíš máme, jak má ten reálu ten obraz vypadat. Takže tyhle ty věci mají být pryč, jasně. A je to hotový? Počkej, jo takhle, teď jsme zjistili, že to je fake, aha, OK, dobře, máme tady teda další věci, pojďme změřit tady tuhletu vázu, jasně, a ještě takhle ji změříme, a já nevím, jak to má být, 12, 3 a 8, 9, takže to je real, OK, tahle váza je v pohodě, máš ještě něco jiného? Ne, když týpek mě chce požádat o ruku, oh, děkuji, ne, sranda, ne, je to fake nebo ne? OK, počkej, checking, no, ještě ještě to tady zkontroluj, počkej, půjde to vůbec? Mně přijde, jako kdyby to tam nešlo, a ještě to jde, checkni to. Jasně, tamhle to taky ještě čekni a zjistíme, jestli to teda je fake nebo ne, kámo, já jsem fakt zvědavý, podle mě to bude fake na 100%. No jo, to říkám, kámo, to říkám, takže ne, s tím máš smůlu. Ale, co tady máme, nějakýho policajta, který chce klíčky, ale kámo, já si myslím, že ty budeš fakeový policajt, protože máš tady prostě nějaký jako fakeový věci na sebe, ale hlavně prostě máš kachtičku na sobě, WTF, kámo, prostě máš na sobě všechny fakeový věci, který by normální policajt neměl, takže kámo, jo, prostě zavřem tě tady a zavoláme policajty pravý. O, počkej, co je tohleto, nějaká substance, která... Já nevím, asi má být radioaktivní a my zjišťujeme, jako jestli je radioaktivní, nebo jak to mám jako chápat, nebo mám to držet? Jo, aha, OK. Takže vypadá to, že je real, jo jo, to je real, kámo. Co tohleto? Tohleto bude asi fake. Tohle je fake na 100%, no jo. Ještě tam něco máš?
Vypadá, že ne. Ale 23. level mám tady tohle týpka, kde, se kterým teda mám asi jako zjistit, kolik mám tady těch diamantů teda má, jo. Takže já toto teda hodím teda sem. A hodíme tyhle ty kamínky teda jako tady do té naší lokace, do té fake lokace. Vypadá, že by to mělo být všechny, ano, a tady ty poslední, co tam zbyly, tak jsou asi nejspíš diamanty. A jo, tyhle ty fejky jsem teda mu na něj hodil a diamanty jsem si sebral, nice. Ale tady mám nějakou aukci, koukám, a nějaká ženská za tohoto chce 250 a stojí 240. OK, pojďme dát next offer. Schválně 290, jasně. 380, kámo, no beru, kámo, ten nice. A co tohleto, 160, next offer. 210 a 125. Tak bohužel, no, tak to jsem trošičku jako prodělal, no, co se dá dělat, ale... Hele, viděl jsem aspoň na tamtom. Ježišmarja, máme zjišťovat, jestli tady nějaká ta kabelka je fake, nebo... Aha, která z nich je fake, jasně. No, tak to je jasný, že tohoto nahoře je fake, to dole je pravá. Tohoto vypadá, že to ve spot, jasně, tak to je jasný, ready. To ve spot, kámo. A co tady ještě bude dál? Mě by to takové zajímalo, jestli ještě něco bude. Ne, to je konec levelu. Ježišmarja, teďko máme zjišťovat, jestli tyhle ty braille jsou real nebo ne. Jasně, tak už jsem to zjistil, jasně, tady jsou real, máš tady nějaký ještě jiný? Real, ok, takže to vypadá, že jsou taky real, kámo, takže real, ok. A tyhle ty jsou fake, kámo, no jo, takže tyhle ty prostě já je nekoupím, ne, nic takový, jo. Ještě tady mám dokonce nějaký obraz, kámo, vyčisti to od sazí nebo od všeho toho, co to je, kámo, vypadá jako kdyby to má nějaký saze, tak to je super, ještě to vyčistí tak a teďko zjišťujeme, jestli to je real nebo ne, jo, jestli, já nevím, ten jak to říct, ten obraz prostě opravdu jako má hodnotu nebo ne, vypadá to, že jo? Vypadá to, že je to v pohodě. Ale, teď budeme zjišťovat, jestli tohoto auto, jestli je fake nebo ne, takže pojďme kliknout sem, ještě jednou, aha, tohoto kámo nevypadá moc jako real, proč je tady sakra dýně a tady je něco best, wow, kámo, no tak tohoto fakt není dobrý, kámo. Tohle je na 100% fakeový auto jak sviň. Mě by se jako zajímalo, kdo tohoto sakra jako prodal, nebo chce prodávat spíš. Tohle je fakt divný. Ježma, co tady je, hele, cake a real, ok, takže tohoto je cake, jasně, tohoto je ta dort, schválně to zkusíme. No jasně, to je dort, kámo, jasné, pěkně, dal bych si dortíka, mám vlastně, já mám v lednici ještě doposavat, jaksi medovník, že bych si ho dal? Tady máme teda, koukám taky asi nejspíš, jestli to je teda dort nebo ne, ale já myslím, že to je na 100% dort, čuž na to. To je jasný dortík, nejvíc mě hrozně tohoto dostává, jakože když vlastně ty lidi to takhle umějí udělat, to je fakt super. A tohoto je real, to je jasný, ještě něco? Vypadá to, že ne. OK, hele, 30. level, já bych tenhle 30. level udělal jako poslední, pojďme zjistit, jestli tyhle ty hodinky jsou real nebo ne, jo, schválně, odcvakni to, a tam něco teda máme, koukám, jo, takže pojďme na toto doháje všechno, a tam něco je napsáno, jo, hele, to tam vidím, 19687, OK, jsou real, nice, nic, tady tohle ukončíme, tato hra mě musím říct docela dost bavit, protože furt se tam nic neopakuje, což je fakt skvělý, pokud byste chtěli pokračování, tak hoďte samozřejmě like, hele, uvidíme se příště a zatím, čus.